fumar trošku a já bych to nevyřešil, ale nás stačí pomoct s tím povelem. Je tu dám ještě jednou, on vlastně už to vydrží, rozumíš? Předtím to byla, zase nebyl na to připravený, tak jo, takže to, tak dobře. A my si dáme partii hubratu, ať si to natočíte, ty, já? On to umí lehce bez vodítka, lehce, takže jenom to je o tom pracování s tím tělem a tím můžete tam tleskat, nemusíte. Ale lepší to tleskání zase. Dobře, protože nevíme, co budeme dělat potom. Taky už jsem řekl, dobré, naštěstí se řídil toho pohybu. Zůstaň, sedí. Výborně, výborně, to je hodný pes. Volno! Jo, to je ono, to je ono. Kým je? To pojďte jen tak. Výborně. Snažte se to doběhnutí co nejbliž. Výborně. Ne, já se řadím.